Součástí tradičního cyklistického kritéria byly i letos závody určené pro děti a amatérské cyklisty. Děti si závod užívali a radost měli i z dárků. Jak se ti jelo? No, bylo to náročný. Ale dojela jsi pořádku? Jo. A dostala jsi nějaký dárek? Jo. Start cyklistického kritéria byl na Ulrichově náměstí a pokračoval dál ulicemi města, tedy stejně jako loni. Kritérium jedu poprvé v životě, takže to mám takovou premiéru, že uvidím. V Hradci Králové se zároveň představili týmy, které se účastní sobotního závodu Grand Prix Královéhradeckého kraje. Závodníci přijeli se svými silničními koly ze všech koutů České republiky. Cyklistické kritérium má ve východočeské metropoli dlouholetou tradici. Letos se uskutečnil už její 49. ročník.